V Chomutově se 15.5. v místním parku otevřela nová zmrzlinárna. Je to v místě bývalého rodinného centra Rozmarín a provozovatelem této zmrzlinárny je farma Drmaly. Ta fronta za mnou je skutečně důkazem toho, že o poctivou domácí zmrzlinu je opravdu zájem. Vy z vás, co chcete ochutnat poctivou domácí zmrzlinu, můžete každý den od 10 do 18 hodin, vyjma pondělka, kdy je otevřeno od 14 hodin. Vynikající, dal jsem si pozývání od Kuvé, úplně skvělá. Je moc dobrá, museli jsme si na ní zjet Ajzlón. Ajzlón. Ajzlón a je moc dobrá, chutná i dětem. A je dobrá, akorát je velká, takže nám ji upadla. Tak přátelé, já jsem si dal malinovou, je dokonalá a Martin tamhle za kamerou má slaný karamel. A taky si to nemůžeme nechválit. Takže určitě nezapomeňte farma Drmaly a jejich úžasná domácí zmrzlina.